Krásný den v Ponte Reports. Na světě žijí lidé, kteří se snaží pomáhat druhým, mají srdce na tom pravém místě a já jednoho takového člověka dneska představím, paní Dagmar Svobodovou. Hezký den. Dobrý den. Čím jste chtěla být jako malá holka? Začneme takhle uvolněně. No, když si vzpomenu na první třídu, ano. Tak to byla krotitelka v cirkuse. Bylo to samozřejmě daný tím věkem, ale... Vím, že tam byla taková scéna v cirkuse, kdy krotitel měl pejsky, měl je oblečený do šatiček a byla to jako třída. Ano. A mě zaujalo, jak ten pejsek maže tabuli a tehdy jsem si řekla, že tohle to bych jednou chtěla. Samozřejmě je to daný tím věkem. V páté třídě to byla letuška, to jsme chtěli by asi všechny holky. A potom ke konci té docházky vlastně už jsem směřovala ke zdravotnictví, takže já jsem vlastně zdravotní sestra původem. Tak ono se to všechno tak nějak spojilo teď v té činnosti, co děláte. Mm-hmm. Dneska žijete v Horním Jiřetíně, tam jste ale nevyrůstala, že ne? Já jsem původem z Teplic, do Horního Jiřetína jsem se dostala přes svého muže, v roce 2010 jsme se vzali. Bydleli jsme 2 roky v Mostě a protože on pochází z Horního Jiřetína, respektive jeho maminka, tak jsme se přestěhovali do domečku a žijeme tam s jeho babičkou. Hmm. Naštěstí jste o Horním Jiřetíně, protože i díky vám vznikla společnost nebo spolek Stella. Co to je Stella? No, Stella je hvězda, ale, ano. Ale je to název našeho spolku. Já jsem zjistila, že vlastně nejhorší je vymyslet název pro ten spolek, jo. Ale shodou okolností spolupracuji s paní Miluši Kolářovou, která má druhé jméno Stella. A fakt? Ano. A přišlo mi to jako příhodný, tak jsme zvolili tenhle ten název. Ano. A čemu se věnujete ve Stelle? Už víme název, tak čemu se v té Stelle věnujete? Tak věnujeme se sociální pomoci seniorům v Horním Jiřetíně. Vlastně ten spolek vznikl někdy už daleko předtím jako myšlenka, když jsem sedávala a sedám do dneška s babičkou ráno u kafe v 7 hodin, vždycky si dáváme kafčo. Babice je 92 let a je velice mentálně na tom dobře, takže se s ní krásně povídá. A přišla jsem na to z toho důvodu, že jsem si uvědomila, že vlastně takovýhle lidi, kteří žijou v Horním Jiřetíně a v Černicích, který si nedokážou už třeba pomoct tím, že zatopí každý den v kamnech nebo si nemůžou dovolit dojít na nákup, takže museli do domova důchodců. Já jsem přesvědčená, že většina lidí, řekla bych, že téměř všichni, chtějí zůstat doma co nejdéle, nechtějí skončit v domově důchodců. Určitě. A řekla jsem si, že bychom mohli vymyslet pro ně nějaké aktivity tohodle toho druhu a pomoct jim v tom a vlastně tímhle tím způsobem vznikl spolek Stella. Takže jestli tomu rozumím, tak jakoby zajišťujete jídlo pro seniory, pomáháte jim třeba s těmi domácími pracemi, které už nezvládají, je to ano, tak? Ano, ano. Začalo to tak, že jsem zašla za starostou, chtěla jsem vědět, kolik zhruba seniorů žije v Horním Jiřetíně, protože jsem tam nebyla od malička, takže jsem neměla tu představu vůbec. A on mě právě doporučil paní Kolářovou, která s důchodcema pracuje po kulturní stránce. A nosí seniorům dary, když mají nějaký výročí. To znamená, že se s těma seniorama zná. A my jsme začali obcházet seniory a zjišťovat ty potřeby. Co potřebuje? A na základě těch potřeb vlastně vznikl ten plán. A my teďko fungujeme tak, že když vznikne nějaká potřeba nová, tak se ji snažíme naplnit. Byla tam nějaká kuriozní potřeba? Myslím si, že nebyla určitě. Spíš mě to překvapilo v tom, že těch potřeb nebylo tolik. Ano, jo? Protože ty lidi byli zvyklí jakoby si sama starat o sebe, ale myslím si, že už se to teďko trošku rozjíždí, že ty potřeby rostou. A náš jakoby záměr je ten ty služby přinést těm lidem domů. To znamená, že teďko v současné době jim vozíme obědy, našli jsme jednu restauraci, která nám vyhověla i v ceně, takže jsou levnější obědy, mají výběr ze 2 jídel, vozíme jim nákupy každý čtvrtek, vždycky v pondělí dostanou leták z toho obchodu, jsme domluvený s manažerskou toho supermarketu, že nám nabalíčkujou ty nákupy, my jim to rozvozíme, sehnali jsme pedikérku do domu, sehnali jsme kadeřnici do domu, teď když jsou nějaké potřeby, třeba teď vím, že bude hodně třeba potřeba uhlí složit nebo posekat trávu, tak to jsou všechno aktivity, které děláme. Vozíme lidi doktorovi,
vozíme léky z lékárny, takže ty potřeby jsou a samozřejmě my se snažíme naplňovat. To je neuvěřitelný. Teď je za náma hodně jako dlouhá doba lockdownu, té karantény. Víte, co těm seniorům nejvíc chybělo v té době? Já bych řekla, že ten sociální kontakt. Kontakt. Určitě. A na to mám skvělý holky, děvčata, který nejenom, že plní ty potřeby, co se týče dovozu jídel, ale i posedí se seniory, dají si kavčo, popovídají, takže jako jsme skvělý tým, musím je pochválit, mám radost. Tak to je o tom povídání určitě, o tom sociálním kontaktu. Co vám chybí jako stále nejvíc? Jsou to finance nebo dobrovolníci? Vždycky u těchto projektů mám za to, že vždycky se chybí vždycky dobrý srdce, pracující ruce, dobrý srdce, peníze, mnoho věcí chybí, ale protože ty moje děvčata jsou opravdu na pravém místě, tak si myslím, že zvládáme tu práci v tom osazenstvu, které jsme dobře. Spíš teďko se nám vyskytl takový problém, zrovna dneska jsme to řešili na našem WhatsAppovém kanále nebo skupině, vypadaly nám dvě auta, což je neštěstí teda, protože my ty auta potřebujeme a dvěma mým děvčatům vlastně skončily auta v servisu, takže jsme jakoby na tom hodně bytý. Takže to, co si myslím, že teďko takový jakoby na prvním místě, budeme muset řešit auto. Určitě auto. Vy třeba i pořádáte, nevím, třeba společné výlety nebo cvičení nebo nic, ne? Tohle to ne, to jsem, jak jsem zmínila paní Kolářovou, tak tuhle tu činnost zajišťuje ona. Ona založila klub seniorů a věnuje se tomu dostatečně a úžasně, takže naše práce je opravdu jenom ta sociální, protože ta kulturní práce, prostě nebo ta kulturní složka je zajištěná paní Kolářovou. Máte třeba teď v hlavě nějaký nápad a chybí na to finance, jak byste to ještě to chtěla rozvinout, tu stelu? No, tak říkám, teď to auto, jo, auto. To je prostě, to mi tam visí určitě a my občas dáváme seniorům dotazníky, kde se ptáme, jak jsou spokojení a vždycky čekáme na to, že oni přijdou s tím nápadem. Jak říkám, my se snažíme pomoct jim a vytvářet ty věci, které oni chtějí, takže já vlastní nápady do toho jako moc nedávám, spíš se snažím naplnit jejich potřeby. Je realizovat. Vy s těmi seniory také hovoříte. Jaké mají ještě sny naši seniori? No tak někteří chtějí cestovat, někteří by chtěli tanečky, vím, že když jsme se s nima bavili, takže by chtěli nějakou muziku. A myslím si, že myslím, že v březnu budou kolaudovat ten nový dům v Horním Jiřetíně. Tak mám připravit takový překvapení, doufám, že mi to pan starosta dovolí, mám úžasnou kapelu, kterou bych tam chtěla pozvat, tak snad to klapne. Já si myslím, a uděláme seniorům hezký večer. Že určitě ano, dají vám třeba i nějaký životní moudro, radu do života, kterou jste si odnesli. Od roku 2017 sedím s babičkou od 7 od rána na kafi a těch moudr je opravdu hodně a myslím si, že i díky ní vlastně ten spolek vznikl. Takže ty moudra jsou a myslím si, že by se měli mladí lidé přiblížit k těm seniorům a měli by víc s nima trávit čas, protože jsou věci, které už zanikly. Já se hodně babičky ptám na to, jak prožívala dětství, co bylo dřív. Ona se narodila v roce 1930, takže prožila vlastně jako zažila toho hromadu. A je to vždycky takový pěkný posezení a s otevřenou pusou poslouchám. Takže je to dobrý. Takže tam padají takový rady, hlavně děvče nespěchejí. Tak to víte, že mi udílí rady do mých aktivit. No, tak Stella, tu jsme si představili, vy jste neuvěřitelně činná žena. Kromě Stelly tady máme projekt Jiřetínský mourek. Předpokládám, že to je něco s kočičkama, když je tam mourek. O co jde? Jiřetínský mourek je vlastně takovej projekt, který vznikl na základě toho, když jsem zjistila, že v Horním Jiřetíně se potulujou bezprizorní kočky a cílem Jiřetínského mourka je regulovat ten počet těch koček. Ten problém asi vyvstanul, nevím úplně přesně jak, ale mám za to, že vyvstanul třeba z důvodu té fluktuace lidí, kteří si tam stěhujou a odstěhovávají a nechávají tam ty zvířata nevykastrovaný. Protože první taková kolonie koček, kterou já jsem tam zaznamenala, byla v opuštěném domě, kde zůstaly dvě nevykastrované kočky.
a díky tomu, že jsem vlastně zahájila tu kastraci, odchytala jsem je, tak tam se dál nemnožily. Kočka, když může, tak vám porodí za rok takových 15 koťat. A pokud vy nezajistíte 15 adoptivních rodin, tak je to špatný, protože těch 15 koťat za rok zase rodí dalších 15 koťat. To už se dostáváme k nějakým číslům. Takže tam, kde se samozřejmě množí tyhle ty zvířata, tak je vždycky problém a musí se to nějak regulovat. To je docela ožehavé téma. Děláme jako my lidi chybu, že třeba je chodíme krmit, nebo že si kočku vezmeme domů na léto a pak ji vypustíme. To jsou asi ty základní chyby, ne, co dělají lidi. Určitě, no, určitě takhle. Pokud je chodíte krmit a potom bychom se domluvili spolu, že my díky tomu, že je budete krmit na jednom místě, my je odchytáme a vykastrujeme, pak budete pochválen námi, ano, protože my potřebujeme soustředit na jedno místě, aby jsme odchytali. Ale co se týče tady toho, tak si myslím, že by bylo potřeba, aby opravdu lidi vzali zodpovědnost za každý svoje jedno zvíře. A úplně ten ideální stav si myslím, že by byl, a to je můj názor, kdyby kočky, které lidi mají doma a pouští je ven a nejsou na chov, byly vykastrovány. Ale přece nějaké kočky musí zůstat. Určitě. Máte třeba nějakou představu, kolik by mohlo být koček a kocourů v Horním Jiřetíně? Jako, jestli 300, 400, to dáte si to spočítat nebo ne? Já to ani v tuto chvíli nechci vědět, protože pro mě by to byl jakoby velký problém, protože já mám nějakou kapacitu teďko a jsem ráda, že zvládám to, co zvládáme s děvčaty. A samozřejmě máme ty cíle vyšší, ale v tuhle chvíli vůbec to ani nechci vědět. Vím, že jsou tam lokality, které se takhle jakoby asi nekontrolovaně množí. A takže nevím, jo, počítám kolem 300 koček asi, jo, ale fakt to nevím, fakt to nevím. A mají vás ti kocouři rádi, když je kastrujete, jako neberete jim nějakou kvalitu života? Bereme, určitě bereme kvalitu života, ale v současné době my nic jiného dělat nemůžeme, protože kočce jsme vzali jako lidi vlastně její přirozený prostředí, nebo když to řeknu přirozený asi, ale dřív, když si vezmete, tak kočky žily u domečku, vždycky v zimě zalezly na seno, lovily myši. Dneska už tolik příležitostí nemají, takže nám nezbývá nic jiného, než opravdu zasáhnout tímhletím způsobem jasně. A kocoury kastrovat samozřejmě. A co když je třeba se najednou v Horním Jiřetíně objeví nějaký hodně aktivní kocour? Jo, teď jako vznikne problém, udělá spoustu koťátek. Dokážete třeba pomoct i těm lidem, kterým se narodí najednou hodně koťátek a nevědí, co s nimi? Přece jen ve filmech vidíme, že chodí topit, ale to se nedělá už. No, někde možná se to dělá, ale je to dneska klasifikovaný jako trestný čin. Dokonce se sazbou na 2 roky. Ale samozřejmě se to děje. Děje se to proto, protože si myslím, že ten problém je pořád ožehavej a že ty lidi neví, co s tím mají dělat. Nejsou naučený, a jak jsem říkala, bylo by dobrý, kdyby prostě byla nějaká regulace, kdyby ty lidi brali zodpovědnost za to. Ale samozřejmě stalo se několikrát, že nám přinesli koťata, takže my jsme je vzali. Nikdy jsme nikomu neřekli ne, jako jiřetínský mourek. V současné chvíli tam je 37 koček, z toho 12 koťat. Většina z nás má i kočky doma. A Je to dost. Je to dost, myslím, určitě je to dost. Kapacitu jsem říkala, že budeme mít na 20 a budeme rozšiřovat. Teď potřebujeme udělat třeba karanténu, protože ten proces toho, kdy ta kočka přijde, není tak, že ji vemete a dáte do voliéry, to si nemůžete dovolit, protože ona může přijít s různýma nemocema a nakazí vám dalších 37 koček a stačí 9 nemocných koček a jste tam prostě 24/7, jako to je péče na celý den a takže jasně. To není nic příjemný. Když jsme mluvili o stele, tak jste si řekla o auto, že potřebujete auto. Co potřebuje jiřetínský mourek? Jiřetínský mourek potřebuje hodně peněz. Ano, hodně peněz. Hodně peněz, určitě. Ano. Hodně peněz, protože, jak říkám, ta péče o ty kočky je i finančně náročná, především ten vstup do toho azylu. Je to o očkování, je to o vyšetření, musíme je kastrovat, odčervovat, teďko nemáme dodělanou střechu. Aha. Materiál samozřejmě, teď vidíte, že roste cena toho materiálu.
Teď budeme dělat ještě karanténu jednu, protože máme karanténu malou, kam vždycky přijde kočka, která přijde, aby se nesetkala s těma ostatním, ale je malá. Jo? A my chceme jim vytvořit takový prostředí, přece jenom v kleci žít není úplně nejlepší, tak jim chceme vytvářet takový prostředí, aby se tam měli aspoň trošku dobře. Takže rozšiřujeme. Takže zase narážíme na ty finance. Vy hodně platíte i ze svého, kde na to berete peníze? Jako nevypadá to, že byste byla nějaká milionářka. Tak já podnikám. Podnikáte. Jo. Kdybych nepodnikala, tak bych neměla čas ani peníze a no. Myslím si, že by ani tyhle ty projekty nemohly vzniknout, protože jsou velice časově a finančně náročný, hlavně v začátku, kdy do toho dáváte úplně všechno samozřejmě. Takže jsem podnikatel. A v jakém oboru? Kočky? Ne. Já podnikám v oboru investic. Ano. Je to vlastně firma, která se zabývá investicemi na základě cyklu bohatství. Ano. Pracuje firmě Golden Gate. A naše práce je nejenom vlastně lidem v tuto chvíli prodávat zlato a stříbro, a už se dostávám k těm konkrétním věcem, ale my jsme hlavně poradenská firma, takže učíme lidi investovat. Aha, takže prodávat drahé kovy. Prodáváme drahé jo, kovy. To znamená, já vám přinesu peníze a budu od vás chtít 3 kila zlata a 10 kilo stříbra. Jste musel přinést hodně peněz. Fakt? Určitě. Co je dražší, stříbro nebo zlato? Zlato je dražší, určitě dražší zlato. Ano. A nefungujeme úplně takhle jednoduše. Říkám sebe poradenská firma, to znamená, že naše práce je i lidem vysvětlit, proč to mají mít, aby pochopili. A samozřejmě potom, když vidím, že ten klient ví, o čem je řeč, tak samozřejmě mu zprostředkuju nákup tady toho drahýho kovu. Jo, ale dostane nějaký certifikát. Ne, určitě ne. Bavíme se o fyzických kovech. Já jsem přinesla určitě na ukázku tady, abyste viděli. Ukažte mi, já chci vidět zlato. Tady to je co? Stříbro. To je stříbro? Ano, to je kilovka stříbra. To je stříbro, přátelé. A to je jako, to je, a tohle je? A tohle to je unce zlata. To je nejčastější, vlastně nejprodávanější slitek, když to řeknu takhle. Tady jsou nějaký mince ještě. A tohle si jako lidi koupí a... A za kolik je takhle kilo stříbra? Ta kilo stříbra se dneska pohybuje kolem 29 tisíc korun. Tohle je 29 tisíc? Ty peníze jsou lehčí. No. A tahle unce zlata? Tahle ta unce je dneska asi kolem 640 tisíc korun. No, takže vy jste prvního, s který jsem přišel a měl nějakých 100 tisíc kapse. To je krásný. Takže já ty drahý kovy dostanu jako do ruky a naopak, třeba kdybych měl doma hodně zlata, chtěl to prodat, to taky dokážete. Určitě. Naše firma samozřejmě zlato i vykupuje. Naši klienti to mají ve smlouvě jako garanci výkupu. To zlato, který nakoupíte u nás, tak máte lepší cenu. Pokud zlato nakoupíte jinde, tak máme možnost taky vám ho vykoupit. S tím, že samozřejmě potřebujeme vidět, že je certifikované, to znamená, že. Tady to je třeba certifikát, pokud by to bylo poškozený, tak vy si musíte ale zařídit na poncovním úřadě ověření toho slitku. Jo. A teda zlato nebo stříbro? No, já jsem spíš stříbrná, řeknu pravdu, jo, protože stříbro má velký potenciál, má 10 tisíc využití v průmyslu a je to hodně, hodně podhodnocený kov dneska. Takže, teď se takže vyplatí je stříbro, hodně levný a vyplatí se opravdu nakupovat stříbro. Tak si přijdu koupit pár kilo. Takže Golden Gate, tady berete ty finance. Pomáháte tedy, jak to teda rozumím teď, jako se to úplně zkompletovalo, vy pomáháte seniorům, kocourům, kočičkám, teď ještě pomáháte lidem zbohatnout, kdo pomáhá vám? Samozřejmě rodina mě podporuje. Beru jako velkou podporu i těch lidí, kteří pracují na těch mých projektech, protože bez nich by to vůbec nefungovalo. A je to něco, co mě naplňuje. Je to práce, která mě opravdu naplňuje a baví. Takže takhle asi. Takže asi tak. Máte vy nějaký sen, který byste si chtěla splnit? Já bych chtěla mít krásný baráček s velkým pozemkem někde na kraji u lesa. A hodně koček, jo? No úplně nemusí mít hodně koček, ale je to takový, to jakoby, takový ten život s tou přírodou určitě. Jo? To město mě moc nebaví a spíš bych chtěla žít v přírodě. Co je lepší, kočka nebo pes? Ani jedno, ani druhý. Já bych řekla, že nejde asi o to, co je lepší nebo není. Z jakého pohledu myslíte?
Z pohledu vás, jakoby... Z pohledu mýho. Majitele. Jako majitele. Aha, tak je to fuk. Tak je to úplně fuk. Máme ano. Psa i kočku a obojí dává radost, obojí dává starost. Ano. Já vám děkuji za rozhovor, za to srdce na prvém místě, díky moc. Děkuju taky. Naším hostem v Ponte Reports byla Dagmar Svobodová, spolek Stella, Jiřetínský Mourek a samozřejmě učí i lidi zbohatnout.